A co ten teréňák? Taky půjčený. No jasně, taky od Hyundai. Vyberte si kvalitu Hyundai z programu Family s výbavou a klimatizací a získejte navíc možnost zapůjčit si u vyšší třídy. Nová dimenze Hyundai. Hyundai 3D. Představujeme vám parní čistič Cleanmax 5 v jednom. 5 funkcí v jednom přístroji. Můžete. Čistí podlahy, čistí koberce, je také přenosný. Jdeme, no. Čistí dokonce i oděvy. Ty jsi šikovná. Důkladné čištění. Je neuvěřitelně lehký. Pojď. Ovladatelný. Účinný čistič. Pojď. Podlahy. Přizpůsobí se všem těžce dostupným místům a čistí bez chemikálií. Je ekologický. Stačí ho zapnout a čistič Cleanmax 5 v jednom je připraven k použití za méně než 30 sekund. Je připraven k antibakteriálnímu čištění s výkonem 1500 W a párou při teplotě 110 stupňů. Nečistoty, masnota a prach jsou No ty jsi šikovná. Nezáleží na tom, zda čistíte Ty jsi šikulka. nebo podlahy z kamene. Proto je Pojď. čištění a dezinfekce vhodný pro všechny druhy podlah. A jediným pohybem zápěstí můžete parní čistič přeměnit na ruční parní čistič. Čistí snadno a hygienicky. Dlaždice, sprchu, vanu, umyvadlo, digestoř, pracovní povrchy, kuchyňská prkénka. Pojď. Police za pomocí horké vany. Špinivá. Buď. Nebo nakryl. Jestli si myslíte, že stačí koupelnu vyčistit jen Tak obejdem, jo? Obejdeš to? Jedině s pomocí tohoto parního čističe Cleanmax 5 v jednom, Tak. při 110 stupních, se vám podaří vše Tak, obejdi, ještě kousek. Bakterie nemají Ještě žádnou kousek. šanci. Šup. A koberce pro parní čistič to Cleanmax 5 narovná. v jednom nepředstavují žádný problém. Jednoduchý nástroj Stačíme, čištění jedem. koberců je zahrnut v ceně. Ale jedem. Jiné, abyste jeho Tak, pojď, zaprášené koberce. Postaví. Můžete z něj udělat A tak, ruční čistič jdem. a čistí okna i oděvy. Z mnoha nástav si dostupný prostřednictvím této nabídky. Buď.